Tady je Čestmír Strakatý. Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuji za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmír. Dnes je mým hostem profesor Jiří Horáček, psychiatr a neurovědec s velmi zajímavým pohledem na svět a vše, co, je, co se ho týká. Vítám vás, dobrý den. Děkuji za pozvání. My, když jsme se teď bavili před rozhovorem, a to je něco, co mě velmi zaujalo, vy jste říkal, že se vlastně nemáte moc dobře, respektive, že doba je zlá, když to tak řeknu. To je zásadní otázka já nevím, samozřejmě málo kdo je schopný vlastně odstoupit od doby, ve které žije, podívat se na ní objektivně a říct, naše doba je lepší, horší než, než jiná, ale každopádně to asi cítí většina lidí, si myslím, že ta doba, vlastně, ve které žijeme, přináší spoustu jako nepříjemných nebo negativních fenoménů, nedostatek času, zahlcení, nejistota a podobně. A to jsou samozřejmě děje, které v dějinách se vyskytovaly. Jo? Lidské dějiny se dělí na období, která jsou klidnější, která jsou snáze jako predikovatelná. Člověk snáze odhadne, jaké to bude za měsíc, za rok, za dva roky. A pak jsou období v dějinách, které jsou jako méně predik predikovatelné. Dá se hůř předpovědět, jak to bude za měsíc, za rok a podobně. A to je právě to období, ve kterém žijeme my teďka. To je ten, to je ten, fáze, fáze dějiná fáze nebo období nějaké. A právě ta vysoká míra nejistoty a horší jako predikovatelnost, Jo, to jsme viděli krásně za covidu třeba. Člověk nevěděl, jestli za měsíc bude živý nebo mrtvý, jestli ho blízký budou žít, jo, jestli bude další lockdown. To jsou všechno faktory, které s nějakým způsobem promítají do lidské psychiky a to jak individuálně, tak kolektivně. Hmm. A v tom individuálním, vlastně na té individuální rovině se to projevuje jako zvýšení různých úzkostných potíží nebo vyšší depresivita, nespavost, taky důležitý indikátor. A na té kolektivní rovině potom nebo skupinové, to může vést k celé řadě vlastně dříve nevýdaných a nečekaných dějů, kterých jsme svědky teďka. Máte například... Mám třeba na mysli spochybnění pravdy jako, jako, jako takové. Jo? Já jsem já měřil k tomu, jestli ty různé protesty proti hnutí... To určitě taky. To, že lidé se trochu staví... Na zadní před tím mainstreamem a snaží se hledat vlastní cestu k. Přesně tak, přesně tak, přesně tak. Je to, to tohle jedna věc. Druhá věc, která to zastřešuje, je prostě nedostatek nějaké zřetelné a sdílené vize, kam vlastně směřujeme. Jo? Člověk potřebuje vědět, kam, kam vlastně jde v životě hmm. a společnost taky za něco, za něco usiluje, nebo o něco usiluje, nebo za něco, za něco, o něco se snaží, bojuje za něco. a ten cíl teďka vlastně není sdílený mezi lidmi, jo? což je další takové jako signum temp temporis, nebo znak doby, že lidé hledají obtížně, hledají vizi, kterou mají následovat a která pochopitelně nějakým způsobem potom legitimizuje jejich život a dává mu, dává mu, dává mu smysl. Tak to je další oblast. další oblast, kde se to zne ještění projevuje poměrně výrazně. Potom je právě spochybnění pravdy a výra v různé různé nesmysly, konspirační teorie, a to, což je věc, která mě teďka jako velmi zajímá jako, jako fenomén ke studiu, mm -hmm. protože to je závažný problém, který ohrožuje nejenom duševní zdraví každého z nás, ale také liberální demokracii jako takovou. Mm -hmm. To jsou vážné věci. A když říkáte, kolektivní, že to je jedna z těch kolektivních reakcí na to, jak ta doba je jakoby dynamická, jak jakoby žijeme v takovém tom kvasu oproti, oproti jiným dobám, kdy, které byly možná, možná, klidnější. Čili projevuje se to tentokrát, ne vždy se to asi projevovalo stejně, ale tentokrát se to projevuje třeba tím, že lidé právě vyhledávají tu vlastní pravdu nebo spochybňují pravdu a tak dále. A někdo by možná nabítnul, ale de dezinformace tu pře přece byly vždycky. V první světové válce byly dezinformace, v druhé světové válce před 300 lety tu byly nějaké dezinformace. Určitě, ale dezinformace, samozřejmě jako stejně jako lež, klam, jo, to jsou věci propaganda, manipulace, ano, jo, to jsou, to, jsou, to jsou všechno fenomény, které jsou známé, to není nic nového, ale to, co je nové, je tento fenomén uvnitř hyperkonektovaného světa. Tato, takováto míra propojení mezi lidmi jako nebývala, jakmile vlastně vezmete, vezmete lidskou společnost a propojíte ji, tak se objevují prostě emergentně, tam se prostě prostě vynoří fenomény, které jako nebyly a ty mají potenciál prostě synchronizovat chování lidí, takže nakonec to vede k tomu, že prostě se lidi seberou za prostě na kapitol, jo? Hmm. což jsme viděli všichni a to je ten, to je ten, to je ten problém. Jo? To znamená, staré psychologické mechanismy, nebo známé, nic zvláštního, zasazené do nového kontextu, zvýšené propojenosti, vedou k něčemu, co tady dřív nebylo a co je dobré studovat, snažit se tomu porozumět a negativní dopady nějakým způsobem prostě mitigovat nebo jim zabránit. Hmm. Vy jste zmiňoval, že to je něco, co může poškodit psychiku, nebo poškozuje to psychiku člověka. Hmm. Je to tak? To znamená, že i třeba, i třeba to, že člověk propadne dezinformací. Já to nechci moc jako karikovat, protože ono to vlastně má jako racionální základ. To, že člověk hledá něco, nebo vy, vy říkáte, ne, nemá co následovat, tak hledá co následovat. Vždy, tak, je vlastně tak. úplně přirozené. Je to přirozené. Jo, to, to není přirozené. Není to nic jako zvláštního nebo nepřirozeného, ale nebývalý je ten, nebývalý je ten rozsah. Hmm. Bavíme-li se o konspiračních teoriích, tak ty vždycky byly pochopitelně. Je to nějaké vysvětlení, abychom si řekli, co to vlastně je, konspirační te teorie. Konspirační teorie, abychom to definovali, je prostě nějaké zjednodušené vysvětlení situace nebo, nebo světa, které je založené na předpokladu, že existuje nějaká skupina, která pracuje ve skrytu, která je skrytá, která s náma manipuluje, která má s námi zlovolné úmysly a ta životní situace negativní, ve které jsem, je tím vysvětlitelná. Je to vina někoho zednářů, iluminátů. Jo, to takovýhle prostě zjednodušený vysvětlení. Je to teda příběh, který zjednodušuje komplexní, komplexní problematiku nebo komplexní složitou životní situace, zjednodušují a výsledkem je zjednodušené řešení. Jo, a to je to nebezpečné. To řešení je zjednodušený, to znamená, řekne, eliminujeme ty nebo ony a ono bude všechno v pořádku a ono v pořádku nebude, protože ty problémy jsou komplexně musí se řešit prostě složitě a ne zjednodušeně. Naopak, složitá, složitý problém vyžaduje složité řešení hmm. a ne jednoduché řešení. Jednoduchý problém, jednoduchý řešení. Složitý, složitý. A tady to vlastně, jakoby se to, se to míchá, což je uh, jeden problém, který, který, s těmi konspiracemi, konspiracemi je. Samozřejmě, uh, konspirace jsou uh, tím atraktivnější, uh, čím víc je doba nejistá. Jo, v různých obdobích, jako morových epidemií, nebo dlouho, dlouhodobých válečných konfliktů. Za 30 leté války byla, byla, různá chiliastická hnutí a různá takový, jo, různý takový jako myšlenkový, myšlenko, myšlenková hnutí, která přesně tohleto jako následovala, tuto, tuto, tuto strategii. Ale v našem případě to je problém, který se vyskytnul tady znovu v důsledku nějakých podmínek, které případně si můžeme trošku ještě vysvětlit a týká se celého světa, což je jo, všech států, prostě protože ten svět je, svět je pro a tím stoupá riziko. Já občas slyším v souvislosti s tím, o čem se bavíme, že nikdy jsme si nežili tak dobře jako teď. Nikdy jsme nežili v lepší době, protože chudoba je nižší, bohatství je vyšší, máme se skvěle všichni, nebo všichni asi ne, ale minimálně my tady se asi máme skvěle. To je něco, co byste rozporoval. No samozřejmě, no, rozporovat, no určitě bych se o tom rád popovídal, jo? třeba s těmi, kteří to tvrdí, protože to, že teď jsme, že v nejšťastnější době, jsme spokojeni vždycky vychází z nějakých, z nějakých údajů nebo z nějakých proměných, kterými se to hmm. měří. Jo? Kojenecká úmrtnost bez pochyby je nejnižší, co kdy byla v dějinách, jo? třeba, kdybychom to řekli takhle, nebo ekonomické zabezpečení lidí, důchodové zabezpečení, to, to, takhle, takhle bezpečná ta doba nikdy nebyla. A když se lidi zeptáte, jste šťastní, jste spokojeni, víte, proč žijete, víte, co je smysl, života. Víc. Jo? Tak oni řeknou, ne, jsem nešťastný, prostě nevím, hledám smysl, nemůžu ho najít, nemám čas na nic, jo? nemám čas na sebe. Jo, proč vlastně já žiju, když na sebe vůbec nemám čas, protože od rána do večera něco, jo, pracuji pracuju nebo prostě někde jsem zaměstnán nějakou technologii, která prostě konzumuje můj čas. Jo, tak, tak pro to, jak poskládáte ty, jak poskládáte ty, vlastně ty, ty, složky toho, co potom označíme jako wellbeing nebo štěstí, tak pak vám vyjde ten výsledek samozřejmě. Hmm. Jo. Takže to, co já tvrdím, je, že prostě určitě naše doba není úplně šťastná, neříkám, jestli je nejšťastnější nebo není, a měli bychom se snažit prostě říct, proč, co dělá dneska za těchto podmínek lidmi nešťastnými a v tom jim se snažit pomoct. Když jste říkal, když se zeptáte člověka, jaký je smysl života, tak já mám pocit, že to jsou docela těžké otázky. Jsou těžké na, otázky. To, na to ptát se no. člověka. Kdybyste se mě zeptal, jaký je smysl mého života, tak já vlastně nevím, jestli bych vám dokázal. Odpovědět... No tak na to máte celý život, abyste na to přišel a hledal to, jestli člo... a to je úkolem každého z nás. To není, aby nám to spadlo jako z úry. Smysl života je věc, o kterou člověk jako usiluje, ale musí vědět, že to hledá, protože když to nehledá, tak přijde chvíle, kdy to bude jako poměrně značný problém. Ta chvíle je před námi, je před každým z nás. My se na ní netěšíme, ale ona tam je. To je chvíle, kdy končí náš život a tam najednou se ukáže. Jestli člověk poctivě se ptal, proč vlastně žije a jaký smysl jeho, jeho život má, protože když ten smysl nenajde nebo se nesnaží ho hledat a nedodá ho tam, tak ten život nakonec vyjde poměrně nesmyslně. Že? No, ale to je subjektivní, ne? To se každý se no, no, to může. To každý to může. No, já, ne, já, já neříkám, že je nějaký jeden ideální ne, smysl života. To já, chápu, já, si ale... myslím, že jde o to usilování, hmm. abychom jsme, aby jsme, aby jsme ho, hledali. A na to usilování je potřeba mít chvilku klid, mít možnost odstupu, nepracovat od rána od 8 prostě do 9 do večera, když člověk odesílá poslední pracovní e-mail. Jo? Mít možnost prostě přemýšlet sám o sobě a ne, nebejt jenom napojený prostě na, na displej mobilního telefonu. Jo, to to, to, jsou, to, jsou, to jsou ty věci. Jo. Uh, smysl života je, něc, je, je velký problém, je to, je to úkol každého z nás. Já nevím, jaký má být váš, snažím se najít svůj a dá mi, mi to plno, plno práce, ale a je, dnes... hezký, je hezký tu práci tomu věnovat. Jo. A se vám. Jo, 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 snažím se o to, no, tak snažím se o to. A jaký je smysl vašeho života? No, to takhle úplně se říct, <laughs> říct jako nedá, ale určitě by to souviselo s něčím jako, jako poznání, hledání, snaha zasazení sebe do kontextu, který nebude tak bezesmyslný, jako je kontext lidské existence v okamžiku, kdy vnímáme sami sebe jako ten jediný etalon, o který jde, když to takhle má člověk postavený, že já jsem to, o co jde, o co já, co já kultivuju o co usiluju, tak, jak říkám, v horizontu pár desetiletí to selže, tento koncept jo, u každého, což není žádná, žádná novinka, takže je dobrý se na tom pracovat a hledat, jak, jak to udělat, aby můj život dával smysl, i přesto, že jsem smrtelný. Hmm. Já musím říct, že čím jsem starší a čím více zabývám těmito otázkami, jako ve svém no. uh, v volném čase, v uvozovkách, tak mám větší prochopení pro, pro náboženství. Že vlastně rozumím tomu, proč je. A teď odhlédnu od různých jako prozření a dotko se mě bůh a tak podobných zkušeností, které bych nechtěl jako zahčovat, ale že vlastně rozumím tomu, proč je z pragmatického hlediska toho, o čem se bavíme, pro člověka vlastně pohodlnější a věřit v Boha a posmětný život nebo převtělování nebo co, cokoliv z těch jednotlivých náboženství, co nabízejí, protože to vlastně strašně usnadňuje to, o čem se bavíme. Určitě máte pravdu, já s tím souhlasím a mám, a nechci těkat, aby to znělo nějak jako protinábožensky, co řeknu, protože tak to nemyslím. Jo? Já mám hlubokou úctu k, ke všem náboženským, víře jako takové a ke všem náboženským směrům a všechno v pořádku. Jo? Nemám s tím žádný, žádný, žádný problém. Nicméně, z toho pohledu, který vy zmiňujete, náboženství je nějaký vlastně příběh nebo myšlenkový rámec, do kterého já sám sebe, sám sebe zasadím. Abych to byl schopný udělat, tak musím přijmout ten myšlenkový rámec a nechtít, aby, ho, aby byl dokazatelný, jako, jako logicky nebo vědecky. Jo? Takže víra vlastně je dobrovolný dar, kdy já se vzdávám potřeby důkazu. Pro to, co, čemu dávám tu víru. Jo, je to dobrovolný, dobrovolný akt, který vyžaduje jisté sebezapření v tom, že já dávám tu víru. Jo, to je Podstata toho, kdyby ten Bůh byl dokazatelný, tak to není víra, je to evidence. Jo, to pak není, není víra. Takže tohle je, tohle je víra. Samozřejmě věřící lidé neustále vlastně se. Nebo, nebo většina věřících lidí, jsou neustále konfrontováni s nějakými pochybnostmi, jestli ta víra směřuje správným směrem, jestli to byl jako dobrý, dobrý, dobrý dar. A já jsem pracoval jako, jako, jako psychiatr, no, psychoterapeuticky se spoustu jako hluboce věřících jo, s z s, s, faráři, s třeba, jo takhle jako lidmi, kteří jako jsou hluboce v té víře a profesionálně a někomu to pomáhá, ale ne úplně každému. Jo, ne, ne, ne každému. Jo. Jsou chvíle, třeba krize, kdy najednou je to krize víry a ta víra se lže, Jinými slovy, když víra funguje všechno, všechno v pořádku, nemusí fungovat u každého, protože to vyžaduje prostě to, co se zmiňoval, dobrovolné vzdání se potřeby důkazu, hmm. což je velká, velká věc. A e, já si myslím, nebo a mokou představu, možná trošku naivní, e, že je možné e, ten, e, nějakým způsobem najít e, řešení problému naší existence, tak, aby to bylo platné jako pro všechny a nebylo potřeba e, tohoto vzdání se sebe sama tak velkého, jako když se rozhodnu, že budu věřit nějaký příběh, který je označován jako krédo, jako ta víra.

No, tak. Říkáte, že věříte, že něco takového existuje? nebo? No, mám, mám představu, ale to asi by nám stálo celý ten rozhovor, že ono to je tak jako na, na semestr, jako si, potom si, si o tom povídat, než bychom se, než tak, bychom tak, se k, tomu, k, to, k tomu dostali. To zkuste načrtnout. Uh, no, já vám řeknu přibližně, jak by, jak by jsem si já představoval, že by se na to dalo jít. Jo? Hmm. Nebo, ne, ne, hlavně nechci našim posluchačům uh, úplně jako indukovat nebo introjkovat nějaké nějaký řešení. Že, jak říkám, to je úkol každé, každé, každého no, z nás. Sluhači jsou ještě inteligentní a ne, ne, ale jako, no, jasný, no to jo, to, to jo, ale jak jsem říkal, je to úděl, úkol každého, každého z nás. Když máme nějaký obtížně řešitelný problém, jako třeba problém otázky naší vlastní existence, tak problémy, které jsou obtížně řešitelné nebo dokonce i úplně neřešitelné, se dají řešit v okamžiku, když se nějak změní podmínky. Jo, to je takové jako pravidlo, na který jsem přišel a používám ho třeba psychoterapii taky. E, to znamená, člověk zaprvé může změnit premisu, předpoklady, ze kterých vychází, e, řešení, které je dané chvíli neřešitelné, nebo nevychází to řešení, takže změnit premisy, podmínky. Jo? Vysvětlím. A nebo druhá věc, co můžeme udělat v případě, že jsme vystaveni nějakému neřešitelnému problému, tak je změnit kontext, to znamená rámec uvnitř, kterého Jo, tu šachovnici, vlastně, uvnitř kterého ten, příběh, ten příběh, příběh řešíme. Příběh nebo problém. Problém naší existence vychází z jakých premis. No, ta premisa je jasná. To, o co jde, jsem já. Moje existence. Jo? Ty 10 na, na, 24. Prostě molekul, které jsou v dané chvíli prostě integrovaný metabolickými dráhama, které vytváří to, co se jmenuje Jiří Horáček a co se prožívá taky jako Jiří Horáček. Tohle je to, o co jde. A tuto existenci já se o ní starám a snažím se ji uchovat. Jo? A najít pro ní ně nějakým způsobem smysl, bezpečí a prostě nějakou jako domeček, kde se, kde se bude dobře této existenci jako, jako, dařit. Což, a chtěl bych, aby to bylo na furt. Jo? Což nejde, protože jsme smrtelní a protože prostě Kdybychom kdyby byli natrvalo, tak nemůže nikdo nový a nic nového vzniknout. Prostě věci vznikají a zanikají. To je z, už známý vlastně od předsokratických filozofů jako největší moudrost, která je, že aby něco mohlo vzniknout, tak něco musí zaniknout. Už napsal Anaximandros, vlastně první vůbec jako z filozofů evropských. evropských. Takže a ta premisa, když se změní, Jo, tak najednou ta naše existence vypadá netka, netka radostně. Říkáme jenom příklad, jak to řešit, hmm. Jaký můžeme změnit. No tak to odsode nejsem já, ale to co je logika nějakého procesu, že já jsem součástí. Jo. Ten proces může být proces evoluce, proces života, proud genů, který přes generace přecházejí. Mm -hmm. Do mě vstoupili, zase do někoho, do někoho přijdou. Je, to, Když to, no, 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 děti, no, děti, děti no, že jsem tu smysl života, mi dávají děti, tak ty děti taky, teda bohužel umřou. Jo? Tak, takže, jo, to musí, říkám, musí být proces, nemůže to být jako ta entita. Jo? Jako, mm -hmm. jo? Já myslím, se mi to daří úplně, úplně popsat, ale... Ne, no, já myslím, že se vám to jo? Jako je to, je to samozřejmě... ale on to je jako netriviální. Ono to, jo, je to složité, je to komplexní. Je to komplexní a člověku to těžko jako jde do hlavy, protože jsme zvyklí myslet, myslet jinak. Ale to myšlení vychází z nějakých premis, a když se zamyslíme nad, tě, nad těm premisem a změníme, tak najednou to může prostě se to řešení objevit. Problém naší existence má pohodový řešení, když si řekneme, to, o co jde, nejsem já ale to, o co jde mě, je to, čeho já jsem součástí. A tak už se za tu součást už se můžete dosáhnout cokoliv. A je to univerzální pravidlo. Může to být náboženství, nějaká víra, nějaký prostě, dogma, může to, může to být, tak říkám, gény, prout života, prout vývoje, historie, cokoliv, jako, ale už to je úlevný a určitě to je posun. Jako, a umožní to člověku jako hlubší pohled e, i na sebe sama a na tu, prostě na tu jistou tragiku, která s naším životem je spojená. To, o co jde, jsem já, jak říkáte, je něco, co prostě dlouhodobě nemůže fungovat? Nebo... Ne, no, může to fungovat. No, ne, nefunguje to, no, tak jako, jak by to mohlo fungovat? Když, já, když já, já, star... já, já si umím představit, že když je někdo uh, extrémně bohatý a spokojený se svým životem no, no, a se vším, no, tak, no, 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 tak a, to no A st... pak umírá na karcinomu pankrátu, tak co? Tak je na tom stejně jako každý druhý. No, ale může být furt spokojený, ne? Nebo... No, je stejně nespokojený, jako kdyby nic neměl, tak to je jako známá věc, tak... Hmm. z medicíny. Jako, tak. Hmm. Já jsem doktor, takže jako, <laughs> to vám můžu potvrdit, jako, vám potvrdit. Hmm. jako každý. Mluvíme trošku jako, jako v lehčím tónu o, o vážných o vážných věcech, ale já jsem moc rád, že o nich o nich, o nich nich se bavíme, že nakonec jako tohle, tohle jsou ty, podstat, ty podstatné věci jo, a ta společnost. Mně to přijde strašně, strašně inspirativní. Jo. A pokud se bavíme o tom, že lidé nejsou šťastní, což je fakt, i když se máme objektivně dobře, hmm. Tak ten problém někde je. A ten jo. problém asi je i v tom, že ta doba prostě je taková, že hm. nás vede k tomu, abychom se soustředili víc na sebe, než přemýšleli o, o nějakém přesahu a o, o, tom všem, o, o tom všem, co jste zmínil, o tom, jak jsme součástí něčeho, co je jo, jo, trvalejší, řekněme, protože jsme pořád na, a teď to budu trivializovat, ale jsme pořád na těch mobilech, sociálních sítích, pohlceni svou existencí, lajky, sdílením, kritikou, politikou, jo, jo, jo. opravdu pěnou dní, dalo by se říct. Přesně jo. tak, přesně tak. Jo a a, a pojďme jako, si dát pozornost, aby jsme to jako nekritizovali. prostě tak to je. Tam není hmm. tam není prostor, aby jsme to kritizovali, ale tak uh, asi na, je, na čistu... ale nic s tím neuděláme. <laughs> no, tak jako, tak můžeme s tím udělat tak jako jsou různé mody, tak zase může být nějaká moda třeba jiná, která nebo trend, který umožní lidem žít ve větší lehkosti. Hmm. Jo? To je další věc, jo, která je důležitá, že je sám lehce nebo ne. Jo, zeptejte se lidi a uvidíte, co vám řeknou. A lehkost je pocit lehkosti, je extrémně důležitá složka hmm. Jo, Dřete svůj život anebo žijete s lehkostí. To mě přijde jako hodně těžká otázka. Vlastně no je. To taky hodně asi záleží na tom, jak si člověk nastaví. Uh to, jestli se může lehce nebo ne, protože každý to má nastavený jinak. Já, můj život může být relativně lehký, ale já si budu připadat jako, že je těžký. A... To ne, ta otázka nezní, jestli váš život je lehký nebo těžký. Jestli se vám žije lehce. Je sám, že je z lehkostí. Z lehkostí. Z lehkostí. Hmm. A vám se žije z lehkostí. Nežije, ale <laughs> snažím se o to, nebo říkám si, že to je jedna z věcí, o kterou stojí za to usilovat, aby se člověk už žilo z lehkostí. A ta... Je to hodnota poměrně vysoko, teda postavená pro mě, nebo hmm. pro moje klienty. Tedy. A aby se vám žilo z lehkostí, tak děláte co? No přemýšlím o vážných věcech a snažím se přijít na to, snažím se přijít na to, co jsou ty doopravdy podstatné věci, o kterých, hmm. kam, kterým stačí, kterým, pro které Stojí za to jim investovat pozornost a soustředění. Když se změnilo to náboženství, a říkal jste, že vlastně když člověk věří, takže vzdá nějakou logiku a nějaký důkaz toho. No nevzdá, ne, ne no vzdá, vzdá jako potřebu toho potřebu, rukazu, důkazu. potřebu toho tak jsou Nejsou tu nějaká náboženství, třeba východní, nějaké formy, buddhismu a tak dále, které vlastně na tom, o tom tolik nelpí tak konkrétně to jste zmínil, tak buddhismus je, že tak ten nemá, ten nemá boha, ten nemá tu dejtu, ke které by se člověk vztahoval a je to spíš jako pravidlo, pravidlo spíš to pravidlo života nebo pravidlo, jak, jak jako být posazený do toho, existence. Že buddhismus určitě jako je výjimka a jo, z těch dalších východních náboženství teoreticky by to mohlo být taoismus, ale ten je, ale Pacha, to, to náboženství, nějaký, že, náboženství jako dává lidem, lidem hodně, e, proto vlastně ten původní čistý buddhismus, který byl bez Boha, se velmi rychle vlastně změnil do toho prostě bohatého prostě bestiáře nejrůznějších bodhy, a, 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 dej, které tam původně jako nebyly a které tam potom to žité náboženství doplní. A stejně tak to úplně s taoismem, ne? který jaký byl vlastně čistě intelektuální, jo, kniha o čistě prostě intelektuální koncept, jak uh, je přemýšlet tady hodně tady o tom, jak prostě vnímat dynamiku procesu hmm. uh, když místo lpění na jednotlivostech, ale když potom vidíte, jak je žitý uh, taoismus, tak to je zase, prostě to jsou chrámy plní prostě sádrových panděl Jo, v nejrůznějších jako bizárních jako pozicích. A je to proto, že člověk to potřebuje? Je to, je to další pot, potřeba. No. Je to taková, no. taková nebo fetistická potřeba, která v těch náboženstvích taky je a která tam dodává potom nakonec tyhle, ty, tyhle ty postavy, které třeba v, v té původní myšlence jako nebyly. Jo, to odráží to lidskou potřebu, to já nesoudím v žádném případě. No, no, my tuhle potřebu asi máme všichni do jisté míry, ne? nebo jako no, no, máme, asi záleží od, na, na, tom, jak moc člověk zpracuje všechno to, o čem jste mluvil, ale zároveň člověk si asi může najít tento tém v Věcech, ať už je to politika, nebo je to jo. nové auto. Přesně. Když, přes... to, když, když to úplně vulgarizuje, nebo je to, nevím, pohled na ukrajinskou válku. Ně, něco jo. takového. Jako... Určitě, určitě, určitě. To je jedna, jedna z komponent a to, co jsme řekli, co asi bych řekl, že jako je i pravda, že vlastně tenhle potemismus potom se prostě nakonec dostane i do velmi abstraktních uh, myšlenkových náboženských směrů, jako je třeba buddhismus nebo taoismus a nakonec to v tom žitým uh, může převládnout. I. Hmm. Já přemýšlím nad, jak, nad tím, jak vlastně zjednodušit to, co jste říkal. Hmm. Protože uh, doba je složitá a tak dále a podobně. Uh, jak být šťastný tedy dnes? Je to fakt o tom... O té, o té tvrdé práci s tou myšlenkou a o tom hledání. Já si myslím, že jo, já si myslím, já si myslím, že jo. že to je o poctivosti jako hledání. Ale tak to je jenom to, to Nezavírat není, oči. To není pach... pro všechny. No, pojďte se. Já dělám uh, jako psychoterapii už tam skoro 30 let. Mm. Uh, Psychoterapie vlastně léčba zdaleka není takhle abstraktní. my tady jako kusy filozofujeme. Ale psychoterapie v podstatě je léčba pomocí psychologických prostředků, která nakládá s těmito, s těmito, procesy, která se snaží vlastně zjistit, když má člověk nějaký, jako, nějaký pohled na svět, který je pro něj nevýhodný, dělá mu tu psychickou potíž, mal maladaptivní, prostě nějaký neurotický jako příznak, hmm. tak vlastně hledáme společně s tím klientem, e, hledáme, proč ten svět vidí takhle a ne nějak jinak. Jo. Takže e, myslím si, že je to jako celkem jako věc, která se dá dělat, a mám i tu zkušenost, se dá dělat jako univerzálně. To nejsou věci, které jsou pro nějaké jako myslitele. To každý může začít přemýšlet o sobě, ale... Potřebuje vedení třeba vedení nebo studium, nebo, jo, mm. nebo vůbec jako vědět, že tohle je to podstatní, o, o, co, o co jde, jo, což dneska na tom pracujeme, aby jsme to našim posluchačům zprostředkovali, že tohle je taky možnost, jak přemýšlet o tom. Vy jste zmínil ty uh, podmínky pro šíření dezinformací. Když se vrátím o pár minut mm. zpátky, um, že je pro vás důležité to možná zmínit nebo mm. nějakým způsobem rozebrat, jaké tedy teď jsou. Mm. Já se pokusím vysvětlit koncept, se kterým pracuji a který testujeme taky s kolegy. A já pracuji v centru, mimo jiné, tedy pracuji jako, jako vedoucí Centra pokročilých studií mozku a vědomí v Národním ústavu duševního zdraví, což je skupina jako výzkumná, která se zaměřuje na problematiku jako vědomí, neuronálních podkladů, mozkových podkladů vědomí a v důsledku v podstatě společenské poptávky, to znamená těch dějů, které teďka se jako vidíme okolo sebe, se věnujeme také dezinformacím, konspiračním teoriím a šíření a možnostem, možnostem prevence. A máme takový, takový model, který předpokládám, že asi by mohl naše posluchače zaujmout. Pokusím se ho vysvětlit, kdyby něco, když tak mě zastavte, kdyby jsme se ztráceli. Není to úplně jednoduchý, ale dá se to v pár větách Já vysvětlit. Myslím, že posluchači už v tuhle chvíli ví, že to, no, dneska nebude jednoduché, takže... A, tak, <laughs> já, tak, a to je dobře. V okamžiku, kdy člověk je dlouhodobě v nejistém stavu, a, tak je nutnost uvědomit, že pro mozek nejistota je toxická. Co tím myslím? Nejistota znamená, to už jsme zmínili, že nemůžu predikovat, co bude za chvíli nebo co bude v budoucnu v nějakém horizontu. Když to nemůžu predikovat, jo, nemůžu to odhadnout, tak to vystavuje nervový systém vysokému stresu. Jo, stres rovná se nejistota, to je to tež. Jo, nejistota je to, psychologický stres jsou cirkulující stresové hormony, které jsou, které jsou, které jsou v organismu. Ty hormony, které jsou spojené se stresovou reakcí, se jmenují kortikoidy. A kortikoidy, když jsou dlouhodobě zvýšené, tak narušují propojení mozku. Narušují, snižují počet, počet synapsí a blokují možnost mozku, aby se učil. Jo, vysvětlím. mozek je dynamický systém, který se neustále vlastně adaptuje na zkušenost, která přichází každou chvíli, a adaptuje se na ní tak, že se učí něco nového. No, teď se, tady se učíme, že jsme tady a je nám tady dobře a povídáme si o zajímavých tématech a budeme si to pamatovat. má teď nám prostou synapse, která nám toto zachytí. Naši, naše mozku. Když se nám rozhovor povede, tak asi na dlouho, kdyby jsme ho nějak úplně prostě zvorali, tak na furt, Že to bude špatná, špatná zkušenost. Tak. ale když stres působí dlouhodobě, tak vlastně blokuje mozku, v mozku to učení, blokuje růst nových synapsí a nervový systém, aby se vyrovnal s komplexitou a složitostí světa, má potřebu si najít rychle, jako, jako ochranu před tím, nějaké zjednodušující vysvětlení. Jo? Takže máme lidi, a covidu třeba nejistota obrovská byla co bude zavřený, nic. Nikdo z nás nic tak jako neznal. A lidi tomu nerozuměli. Jako, jo, byli jsme jako nejistí v té situaci. A pak, velmi, a pak přišel někdo, kdo nám řekl, no, covid je proto, protože jo, někdo prostě na nás poslal, nebo, jo, nebo někdo prostě s náma manipuluje, nebo je to o tom, aby jsme se navakcinovali a pak jsme prostě byli řízeni na dálku jako roboti. Prostě, jo, někdo přijel s nějakým jako, jako nesmyslem který, byť je to sebevětší nesmysl, tak poskytuje iluzorní vysvětlení, to znamená, sníží hladinu stresu v tu chvíli. Jo. Když se sníží hladina stresu, klesnou stresové hormony, které do té doby blokovaly naučit se, jak to teda doopravdy je. Hmm. A výsledkem je to, že se vytvoří nová zkušenost, víra v tu konspirační teorii, která se v tom mozku okamžitě a rychle zadrátuje. Jo, vytvoříte synapse, který udrží jako trvalá, jako trvalá vzpomínka a která tam už je na furt a která ovlivňuje vlastně myšlení a světonázor toho člověka skoro by jednou provždy. Čili no. to je fyziologická reakce vlastně. No jasně, že jo. No, jasně, že to je to psychologická a fyziologická reakce, nebo to psychologická reakce s fyziologickým podkladem. <totipravení> MD MDMA, MD vypadá, že by měla být první volba při těžších formách posttraumatické stresové poruchy. Ti lidé jsou vlastně na, na obou těch stranách Jasně, jako stejní. Jasně, oni mají, oni mají jasný. jiné... Uh, jasně, jasně. jinak se projevují, mají jasně, jiné svoje jasně. víry a tak dále, jasně. ale oni mysledku... si mysleli, že jsou blíž pravdě, ty si mysleli, že ano. jsou blíž pravdě, ano. tak to je naprosto jako neslučitelný. Jak vy nad ním přemýšlíte? Prostě o to naprali peníze, propojili dostatečný množství někde v nějakých jeskyních v Norsku, kde jsou ty servery, prostě dostatečný velký, velký množství těch neuronů. A není tohle děsivé? Uh, no, děsivý, no tak je, tak, tak to je, no tak, je tak, tak to je. Mozek by nebyl zaplaven glukokortikoidy, glukokortikoidy by nedělali zvýšenou rigiditu myšlení a zvýšená rigidita myšlení by nedělala to, že člověk uvěří každý první blbině, která přijde. Ta cesta ke štěstí pomocí té psychedelické zkušenosti asi dává smysl. No, jasně, no, tak to je to, o čem je řeč, samozřejmě.